Historicky a architektonicky významný areál vozovny Orionka by se měl dál rozvíjet. Areál v Praze 10 je za poslední dekádu takřka nevyužívaný, to by se brzy mělo změnit. Praha plánuje objekt od dopravního podniku odkoupit. Jedná se o tři velké haly a zázemí pro tyto haly a už téměř rok pracujeme na popsání toho, co by v tomto areálu mohlo být, jak by mohlo fungovat. Samozřejmě dbáme na to, aby byl i ideálně soběstačný. Na místě by mohl vzniknout prostor pro uměleckou a gastronomickou scénu pod širým nebem, případně i komunitní zařízení, zahrnující program pro seniory a děti. Tím, že najdeme různé kulturní společenské aktivity doplněné komerčními aktivitami a vlastně ten areál bychom chtěli vysoutěžit tam jednoho provozovatele, který se o to bude starat. Do konce roku by pak mělo být jasné, jakým způsobem se vozovna Orionka promění a jaké služby pro veřejnost zde vzniknou. Bude záviset na tom záměru, který tam zvítězí, jak dlouhou dobu bude potřebovat k nějaké nezbytně nutné rekonstrukci. Kdyby šlo vše tou optimální variantou, tak možná už můžeme mít něco v příštím roce. Hlavní město Praha rovněž počítá se zastoupením funkce, která bude připomínat bývalé využití objektu jako vozovny tramvají a trolejbusů. Lukáš Kubát, Televize Praha.